Další hrací den ROG Masters je tu a my se zase hlásíme ze svitavského studia. To nejlepší League of Legends vám budeme přinášet v následujících hodinách. Konkrétně 4 zápasy budete moct sledovat a 8 nejlepších týmů z Česka a Slovenska se bude rvát o body do tabulky ROG Masters. Pozor, oba dva jungleři na botlane. A Denek okamžitě flashuje pryč, padá ale k zemi, protože výborný gank od Gornagala úplně mění scénář, který se tady mohl odehrát. I Neon začíná utíkat, po něm flashuje Korny, přichází Exhaust. Neon nemá, jak se z tohoto nebezpečí dostat. To je třetí kill pro Extatus. No a Gorny tedy vytahuje ze svého arzenálu výborný countergank, ale pozor, přichází i Syndra. A teď by se mohlo zamíchat Kartava. Humanoid získává první kill, zatímco my sledujeme Cekutku, jak divuje Erika. Dobrý pilar, ale znamená flash od Cekutky, který zatím utíká podobně jako Humanoid. Ten v 1v2 situaci ještě používá Exhaust. Nakonec padá k zemi, ale stahuje sebou i junglera týmu Extatus. No, že si to zvrtne. Přichází na botlane. To je od Trundla, tady je Syndra. A Humanoid se snaží o nějaký all-in, byl ale odchycen, běží okamžitě, používá účko a double kill s kolapsem na botlane si odnáší Fraternitas. Přeporvěží, Denik ho okamžitě chytá na vodítko, The Shy a flashuje proti Neonovi. Je tam Exhaust, nedosáhl rangem, tak odpálil Denika, střílí do Denika, ale tam už je Cekutka, který pojistí další kill pro FTS. Tady ale nekončíme, protože FTS zatím s Humanoidem rozjíždí Toča na midu. The Strike utíká, co mu no stačí. Snaží se trikovat, ale všichni 4 hráči z Extatusu, jak na midu, tak na botu, padají k zemi. Jejky se zatím dojde pro Karsiho. Jak moc jednoduché s Assassinem skeře je zabít. Okamžitě Cekutka skáče z pitu ven, hledá Kornyho, tam je Humanoid, přihrává jeden kill, Humanoid ale v crowd controlu vyhozen pryč, stále ještě žije, jak je to možné? 4 killy vezmou Fraternitas a pořád nikdo neumírá. Karzy se nechává odchytávat jako pátý, snajpoval skeře, ale i toho si našel. Jdou ukončit hru, je mrtvý support týmu Extatus, ale nikdo z Extatusu není schopný tady s ním nic udělat. Jejky se padá k zemi, přichází a Redemption, už tam nejsou vůbec žádné věže. Humanoid ještě zabíjí jednoho z hráčů, stává se Legendary a i když padá k zemi Neon, stále nejde zahnat Cekutku a nejde zahnat Humanoida. Denik jenom celou dobu buffuje dva inhibitory, nebo jeden inhibitor je dole, ale Nexus bude následovat taktéž. Ještě poslední pokus o all-in na Humanoida, Denik celou dobu mlátí do Nexusu, zatímco Cekutka zabíjí Erika. Rozbije i Nexus. 24. minuta, který znamená výbuch Nexusu Extatusu. Cvoken utíká, co mu nohy stačí, Rošťák ho pronásleduje dál, přišlo defenzivní účko, ale ani nebylo třeba, protože jednoduchý parly na další kill, který si odnáší NecroRazers, no a znovu Charka v problémech. Tentokrát ale Aqua Prison perfektně trefuje target a kdyby tady nebyl Kirikaya, byl by to problém. Ten tady ale je, přichází s Ace in the Hole a to je double kill pro NecroRazers. A odchycený z Bindia, po něm skáče Kirikaya, dobrý kick a je tady Orno, ten ale dostává Aqua Prison masivním laserem a účkem, ale okamžitě usmrtí další dva hráče. Chází teleport, NecroRazers by měli stihnout vzít tohohle barona jednoduše, to ano, ale Kirikaya padá k zemi a Orno musí flashovat pryč. To stejné i Kubík, mrtvý je i Jesus a tohle je šance pro Revital Gaming na comeback. Double kill pro Rošťáka a Charka pokračuje dál. To stejné i Rufus, Orno ale okamžitě zabíjí jednoho z hráčů a shutdown si vezme Ashlychus. Barel od Cvokena, najednou je Rošťák, ten, který padá k zemi velice rychle za použití úček. Nicméně Kubík, Petrifying Gaze přímo Roxichtu. Šel si pro něj Lichus, ten získává kill, Spinja flashuje vpřed, zapíná účko. Stahuje se ale zpátky a dostává okamžitě stun od Viktora. Skáče tady Kirikaya, ten playem kope Charku, ale to se nevyplatí. Rufus sice získává kill, ale Revital Gaming budou muset řešit Cvokena na botu. Spinja nemá moc many, dostává účko nad hlavu, z tohohle se nevylíže. Orno získává kill, ten sice má problémy se svým healthbarem, ale uteče do bezpečí po tom, co NecroRazers získají inhibitor. Charka okamžitě naflashován, jeden kryt od Cvokena by měl stačit, a i když Rošťák potápí alespoň junglera NecroRazers. Razers tedy poráží Revital Gaming v tomto velice důležitém zápase. Ukázal depth na světovém šampionátu, ale teďkon už akci, nechme mu z Ghostbait kapitál Lipán. No a damage Pioka by měl stačit na zahnání Lipánka pryč a zatímco Slivovica se snaží utéct, tady je curtain call, Citron bude muset pokrýt všechny projektily. Slivovica se ale nechává odstřelit stejně. Tady už přichází
Jeren, ten hledá Lipánka, jedním spelem ho smaže pryč a pokračujeme dál, protože Morče ti tohle nestačí, ten tankuje tři hráče, Citron dává Shadow Dash pryč, netrefený skrillshot od Ryze, ale znamená, že Majestic Lions se budou muset spokojit s dvěma killy. A Make It už začíná zounit, nemá ale Petrifying Gaze, aby mohla scházet, Biok má málo životů, skáče tam Lipánek, Lipánek vyhrává Smite Battle a to je problém, protože Majestic Lions, kromě toho, že ztrácí objektiv, ztrácí postupně svoje hráče. Sein společně s Makeitem čistí fight. Vlasket je pronásledován jak Slivovicou, tak Seinem, ale to ani není třeba. Tři killy. Barona Shur k tomu. Srovnáno na 7-7 a CG najednou doráží do fáze, kde ovládají hru. Sein už musí rozbíjat, přichází Tidal Wave, ale sleduje Lipánka, když se přilepil na Pioka. Všichni za ním flashují, Piok tam zůstává úplně sám, ani Shadow Dash nemusí být trefen. Zatímco frontline týmu Majestic Lions se rozpadá k domeček z karet. Jediný Sein byl v problémech, ale ten si ještě navíc vezme double kill. Basket uteče společně s Vinxenem. Dva hráči Majestic Lions přežívají. Elder Drake se sice na chvíli resetnul, ale je to úplně irrelevantní. Chází Jason do Hole a Eren si musel dávat pozor. Tidal Wave, ale přeflashovaná Citron se objevuje přes Stand United. Sein se dostává na Rampage a Vinxen, který je na něj nalepený, si nemůže dělat vůbec nic. Až Curtain Call málem ohrožuje Seina. Ten se ale vrací pro další hit, zatímco Piok padá pod náporem Chixe. To je double kill pro kapitána Lipánka. Pozice správné ve svých teamfightech a cybergaming je trestají. A právě teď poráží Majestic Lions proti silným junglerům, jako je třeba Lee Sin. What? Který ganguje botlane. Ale, nám se tady tak trošku vypla obrazovka. A nejenom nám, je. Aha, takže my vůbec nevíme, co se děje, jenom víme, že tam někde padl nejspíš nějaký kill a taky vidíme teleport. Ze strany Yangsera, ten asi bude taky v problémech a já vám fakt nedokážu říct, co se děje bez monitoru. No, vypadá to, že tam ještě Elise má hrozně. A vidím Necromartina. Necromartin, hele, má double kill a pouští se proti svému soupeři. Hele, ještě další, to je triple pro Inside Game. Ale je tady vytažený Zoyren, na Zoyrena se lepí zbytek, ale to je Yangser z jeho killing spree. Traje Airlines se znovu proletěli přes velkou část teamfightu. Traje navíc ještě přežívá, trefuje dalšího hráče, mezi dvěma, ale nemá nároku zpět. Mayo ho doráží a teď je to Yangser, který se otáčí proti Rusovi. Skáče mezi dva hráče, crowd control jeden za druhým, snaží se alespoň ještě utéct, ale tohle byla sebevražená akce, do které se pustil. Pusha botlane na pozor, Camillus přichází a má... Flashuje, Shockwave, Necromartin, ale stíhá zabít alespoň jednoho z nich, Russo mezi třema, jednoho z nich zabíjí, Mayo bude další, kterého snipne Adams, další skvělá akce, pro Inside Games a další teamfight, nebude co k čemu, a tady už Yangser s Heroic Chargem, chce pozbít Adamse, i to se povede, měl support, Russo. Major to je double. Není co k čemu, ale tady je Russo, ten si bere double kill, jde si pro svůj triple kill, okamžitě používá Rayon Warp, Camillus padá jako quadra kill, Russo si jde pro svůj pentakill a také ho získává na konci 27. minuty pro tým Inside Games. Pushuje botlane, snaží se otočit do Yangsera, jeden štít za druhým, on ani nejde zabít, Shockwave jenom natráje ho, je hodně špatný scénář, protože tři hráči Esuby padají k zemi a přichází Surrender, Esuba vzdává svůj souboj proti Inside.